Já vás moc zdravím u dnešního webináře, který nese název Zákon přitažlivosti v praxi. Hned na úvod bych vám chtěla říct, že jsem nadšená z toho, kolik se vás na dnešní webinář přihlásilo. A já pevně věřím, že ty informace, které vám dneska předám, budou pro vás hodnotou. Díky nim budete moct změnit konečně svůj život a začít vědomě vytvářet přesně to, co si přejete. Mé jméno je Bára Englišová a jsem zakladatelkou projektu Detoxikuj život. Také jsem terapeut a coach neurolingvistické psychoterapie a pomáhám lidem, aby dokázali změnit svoje neprospěšná přesvědčení a každý den vytvářeli vědomě životní scénáře, které jsou v souladu s jejich představami. To byl i můj cíl, když jsem projekt Detoxikuj život zakládala. Vy, kteří mě sledujete na facebookové stránce Detoxikuj život, tak víte, že každý den dělám živá vysílání, kde se snažím nějakým způsobem reagovat na to, co vás trápí, nebo na to, co mi přijde důležité ve vztahu k tomu, abyste se cítili dobře. Protože cítit se dobře je naprostý základ, pokud chcete vědomě něco vytvořit. Takže já ještě počkám pár minut, až se všichni připojíte, až tady budete, abyste nepřišli o nějaké zásadní informace hned na úvod. A mezi tím vás seznámím stručně s programem toho dnešního webináře. Nejprve si řekneme, proč se většině lidí nedaří zákon přitažlivosti používat tak, aby jim fungoval, anebo alespoň, aby jim fungoval konstantně. Povím vám, proč se tomu tak děje, povím vám, co je třeba udělat, aby se to změnilo. Potom bych vás seznámila s takovým krátkým příběhem, kde abyste měli vlastně tušení nebo abyste věděli, kde se vzala ta moje touha se tento proces v uvozovkách naučit používat tak, abyste můj život zkvalitnil, aby se zlepšil, aby se kompletně změnil. Hned poté bych vás vyzvala k takové praktické části, kdy si řekneme takový plán na 5 týdnů, který byste mohli vyzkoušet, pokud chcete ty věci, které se tady dneska dozvíte, opravdu do svého života zavést. Také vás seznámím s mým online programem Zákon přitažlivosti v praxi. Vy, kteří tam jste, tak víte, co to obnáší, ale je tady spousta lidí, je tady spousta z vás, kteří jste o tom online kurzu ještě neslyšeli, takže bych vám chtěla říct, co v něm najdete, co od něj můžete čekat, zároveň co od něj nelze čekat, aby pokud se rozhodnete do něj vstoupit, jste měli veškeré relevantní informace. A na závěr vám ještě nebo mám pro vás připravenou takovou soutěž, takže pevně věřím, že se zúčastníte a že pro vás i ta cena, kterou můžete získat, bude hodnotná. Takže mezi tím se dívám, že připojeni jste a tudíž bych se pomalu začala zaobírat tím nejdůležitějším, proč jsme se tady dneska sešli, a to je zákon přitažlivosti v praxi. Já ještě na úvod, než bych začala s tím výkladem, vám řeknu stručně, o co jde. Zákon přitažlivosti v praxi je proces, který říká, stejné přitahuje stejné, podobné přitahuje podobné. Je to velmi jednoduchá věta, ve které je vlastně ukryto skoro vše. Ale to skoro, to slovíčko skoro bych docela vypíchla, protože samozřejmě, že jsou různé metody, jak tento zákon zavádět v našem životě tak, aby nám opravdu fungoval. Já se totiž trošku zlobím na dokument tajemství. Nevím, jaké zkušenosti, nebo jestli máte zkušenost s tímto dokumentem vy,
ale já jsem byla jedna z těch, která před lety si pustila dokument Tajemství. Ještě jsem si ho pouštěla v angličtině tenkrát, tady překlad snad ani nebyl, to teď nevím, to není podstatné. Ale důležité je, že ten dokument, byť je velmi motivační a byť je velmi inspirující, tak neobsahuje zásadní indicie, díky kterým potom ten proces na bázi toho vědomého tvoření většině lidí nefungoval. A já si myslím, že díky tomu dokumentu spousta lidí na zákon přitažlivosti jaksi zanevřela a začala ho zpochybňovat a zkrátka mu nevěřila. Ono totiž, když k něčemu dostanete nějaký návod a potom zjistíte tím postupným užíváním, že vám to zkrátka nefunguje, k tomu se ještě přidruží sekundární aspekty, třeba, že nemáte dostatek trpělivosti nebo dostatek času, nebo že tomu tak úplně nerozumíte, třeba tomu návodu, který vám je předkládán, tak se vlastně stane to, že na to zanevřete. Zkrátka to nefunguje, tudíž se nedá nic dělat a ve svém neutěšeném životě pokračujete dál. A na to, že jste o tom zákonu vlastně něco slyšeli nebo četli nebo si o něm něco vyslechli, zapomenete. Pokud máte v sobě tu racionální složku zbytněnou, nebo bych řekla, pokud je u vás dominantní, tak o to rychleji tento proces dokážete po zhlédnutí dokumentu Tajemství a zjištění, že to až tolik nefunguje, šmahem zamítnout nebo odmítnout. I já jsem byla jednou z těch, která tento proces zkoušela, a i já jsem byla jednou z těch, které to moc nešlo. Občas mi něco vyšlo, občas mi něco nevyšlo a já jsem to zkrátka přikládala náhodě nebo tomu, že se jednou něco povede a jednou se něco nepovede. V roce 1999 jsem se poprvé dostala do rovníkové Afriky, kde jsem měla v jedné tamní vesničce čest seznámit se se šamanem, který pocházel z Evropy, ale v Africe už žil tenkrát 30 let. Byl to hrozně moudrý pán, on dost publikoval, byl spisovatelem. Zajímavé bylo, že publikoval o osobním rozvoji pod pseudonymem, ale o zákonu přitažlivosti jako takovém až tolik ne. A on mi tenkrát řekl různé věci, některé už jsem znala z těch načtených knih, které jsem ze zahraničí měla, o některých jsem neměla ani páru, a řekl mi spoustu indicí a věcí, které logicky zapadaly dohromady, ale pořád jsem váhala, jo? Pořád jsem tak jako přemýšlela, jak je to teda možné, jestli ten proces opravdu dokáže váš život změnit, a to třeba o 180 stupňů, anebo jestli je to jenom taková naše představa, jestli to není vlastně taková iluze, ke které se upínáme a které chceme věřit, protože jsme v tom aktuálním životě nespokojení. No a on tenkrát mě dokázal o leccčems přesvědčit, naučil mě nějaké postupy, docela dal mi i konkrétní tipy, měla jsem možnost za tu dobu, kterou jsem tam strávila, si leccos vyzkoušet, a začalo to ve mně hlodat. Zjistila jsem, že na tom něco bude. A potom jsem začala ty techniky víc zkoumat, víc dohloubky, začala jsem se jimi opravdu zaobírat a začala jsem metodou pokusů a omylů tento zákon aplikovat na různé životní situace. Ze začátku se mi rozhodně nedařilo, občas se něco povedlo, občas se něco nepovedlo. Samozřejmě přitom opět vytanuly v mojí mysli ty pochybnosti, protože když se vám něco konzistentně nedaří, tak to přikládáte opravdu spíš té náhodě, než tomu, že teda je tady nějaký zákon a vy ho můžete vědomě užít. No ale potom se to zlepšovalo a v roce 2018 jsem se rozhodla, že vezmu veškeré ty zúročené a nabité zkušenosti, které mám o zákonu přitažlivosti,
a vytvořím online kurz Zákon přitažlivosti v praxi. V tu dobu jsem totiž dělala koučku a víc lidí, kteří ke mně přicházeli, mělo o toto téma zájem. Jo? Chtěli řešit svoji situaci, chtěli vědomě řídit svůj život a chtěli se naučit ty nástroje, díky kterým jim to půjde. Takže to je taková i odpověď na otázku, proč vznikl kurz, který obsahuje pouze moje specifické a unikátní techniky a metody. Jsou tam vlastně jenom autorské mapy a autorské pracovní listy, díky kterým v tom kurzu můžete všechno, co se naučíte, hned aplikovat a hned si to hlavně prakticky vyzkoušet. Takže to je pár slov o online kurzu, o tom teď ale mluvit nechci, k tomu se vrátíme až za nějakou dobu. Teď bych vás chtěla seznámit s tím, pro co jste tady. To znamená, proč se děje to, že vám zákon přitažlivosti nefunguje, nebo proč máte pocit, že vám funguje někdy a někdy zase ne. První teze, která je velmi důležitá a kterou je třeba si uvědomit v souvislosti s tímto procesem, je, že to, co se vám zdá logické, nemusí být vždycky prospěšné. Pokud nyní prožíváte jakoukoliv neprospěšnou situaci, to znamená, trápíte se, není vám příjemně ve vašem životě, trpíte úzkostmi, ponořujete se do nějaké psychické bolesti, jste třeba po rozchodu, nebo vám diagnostikovali nějakou nemoc, nebo jste přišli o práci, nebo vaše finanční situace je prostě hrůzostrašná a tak dále, tak pokud jste v takovéto situaci, tak v první řadě se vám určitě zdá logické to, že byste se měli touto situací zaobírat. Je to taková naše lidská přirozenost. Náš mozek je na to naprogramovaný, že se zaobírá tím, čím my se jakoby trápíme. To, co vidíme, vidíme vnější vlivy, které způsobily v uvozovkách, i když to tak není, to si řekneme za chvíli, naší aktuální situaci. A ve chvíli, kdy my v této situaci jsme a kdy prostě se cítíme naprosto pod psa, se naše všechny myšlenky vlastně zhlukují k tomuto našemu nastavení, k tomuto emočnímu rozpoložení. A to je první věc, kterou je třeba si uvědomit, že i když se nám to zdá logické, tak to pro náš život rozhodně není prospěšné a už vůbec to není v souladu, pokud chcete vědomě používat zákon přitažlivosti. Pokud se to chcete naučit, tak první věc je, že musíte přijmout, že to, co z vašeho aktuální pohledu se vám zdá naprosto logické, naprosto racionální, tak není prospěšné pro váš život a není to pravdivé, pokud se na to podíváme optikou zákona přitažlivosti celého toho procesu. O tom se rozpovídám za chvilku, teď bych vám chtěla říct další věc, která spoustu lidí překvapí, je takzvaný dojezd. To znamená další uvědomění, které je třeba přijmout, pokud se na tu cestu chcete vydat a chcete se svým životem něco udělat, je, že je nutné přijmout fakt, že ve chvíli, kdy vy začnete dělat maximum pro to, aby se vám dařilo, abyste zákon přitažlivosti používali tak, jak je to pro vás prospěšné, tak, jak vám to bude pomáhat, se do vašeho života budou řítit další a další negativní události. My si totiž myslíme, že když ve stádiu, kdy se cítíme nejhůř, hledáme cestu ven a najdeme zákon přitažlivosti a začneme ho aplikovat nebo začneme se chovat tak, aby jsme ho mohli aplikovat, že to hned zafunguje. Ale to je nemožné, protože vy jste energie a ve chvíli, kdy to vaše energetické pole je teď nějak nastavené, neprospěšně, a je v něm spousta aspektů, které rozeberu za chvíli a které jste vytvořili doteď,
tak je jasný, že některé z těch aspektů se zhmotní i poté, co s tím přestanete. Protože ta manifestace té věci, kterou vy si přejete, ta manifestace toho stavu, po kterém toužíte, to znamená štěstí, láska, vztah, zdraví a tak dále, vždycky je až poslední v té řadě. A právě proto má tolik lidí problémy vydržet celý ten proces, protože to, co oni si myslí, že je jejich odměnou, stojí až na konci. A pokud už teď máte na cestě nějaké věci, které jste byť nevědomě vytvořili do dnešního dne, tak se nemůžete divit, pokud se ještě nějaké negativní manifestace ve vašem životě objeví. A bohužel, když se toto stane, tak je to taková, jako je to takový vyvolávač pochybností, že mnoho lidí na té cestě se zastaví. Oni to začnou dělat, jak mají, oni praktikují ten proces, jak mají, ale protože jim do života jdou další a další negativní věci, o které oni nestojí, tak si řeknou opět logicky, i když jsme si říkali na začátku, že logické není vždycky prospěšné, že přece je jasný, že to nefunguje, protože já se tady snažím, každý den dělám maximum, už prostě se tady snažím 2 týdny a podívej, bum, stane se tohle, jo? Nabourám si auto, přestala mi prát pračka, vyhořela mi rychlovarná konvice, pohádala jsem se s kamarádkou. Ježíš, tak přece to nemůže fungovat. A teď ten člověk začne mít pochybnosti a začne ho to nahlodávat. A čím víc toto dělá, tak opět samozřejmě v tu chvíli nevědomě tvoří to samé, takže těch negativních aspektů se navazbí moc a začnou se zase krásně sunout do vašeho života. Takže tady bych chtěla říct, než začneme natvrdo, prosím vás, zapište si někam, že to, co se vám zdá logické, neznamená, že to je pro váš život prospěšné a už vůbec to není v souladu se zákonem přitažlivosti. To je první věc. A druhá věc, která je velmi důležitá, je smiřte se s tím, že vaše jednání a vaše myšlení, které jste provozovali do dnešního dne, bude mít dojezd, bude mít ještě nějaký dopad. A kdykoliv ten dopad ve svém životě ucítíte, nebo přijde ještě něco, co se vám nelíbí, tak je třeba místo pochybností si říct, jo, děje se to tak, jak se to dít má. Právě teď se přesvědčuji o tom, že do mého života přišlo něco, co jsem vytvořil, než jsem přišel na tento webinář a začal jsem nějakým akčním a vědomým způsobem vytvářet život podle svých představ. To jsou 2 základní věci, které si prosím někam zapište a mějte je neustále na očích, protože velmi často se děje to, že díky těmto 2 věcem mnoho lidí z té cesty sejde a zařadí se do skupiny v uvozovkách racionálně uvažujících lidí, kteří zákonu přitažlivosti nevěří. Tak, říkám vám to takto otevřeně proto, protože to byl i můj problém. Já, když jsem začínala tu moji nejhlavnější misi se zákonem přitažlivosti, tak to bylo v roce 2016. Byl to můj nejtěžší rok v mém životě. Vy, kteří znáte můj příběh, tak teď to pro vás pár minut bude opakování, ale protože opravdu jsou tady i lidé, kteří o mě nic neví, tak bych chtěla, aby toto věděli. Já jsem začala s tímto procesem v době, kdy jsem zažívala nejtěžší rok mého života. Během pár týdnů jsem se ocitla na 3 pohřbech, nebo jsem byla konfrontována s 3 úmrtími v mém nejbližším okolí. Napřed mi zemřela maminka, zcela náhle, 3 týdny poté, co jsme se vrátili z dovolené s mým synem. Potom mi zemřela babička, taky zcela náhle, a potom zemřela moje kamarádka. Jedna z nejlepších a nejbližších kamarádek. A taky náhle. A můžu vám říct, že to bylo období, kdy jsem byla v obrovském psychickém vypětí, protože skončil můj vztah s otcem mého syna.
Náš rozchod byl poměrně komplikovaný, nesl spoustu negativních emocí a spoustu vypjatých situací. Do toho se děly další a další věci, takže opravdu musím zcela na rovinu říct, že to bylo velmi těžké a složité období. A přesně v tomto složitém a komplikovaném období, kdy vlastně se mi nedařilo na žádné frontě a měla jsem pocit, že můj život snad skončil, jsem se často procházela s mým synem s kočárkem venku. A protože jsem ráda tam, kde nejsou lidé, mám ráda klid, tak jsme buď jezdili v lese, anebo jsem chodila za maminkou na hřbitov. Náš hřbitov je poměrně hezký, jestli to tak můžu říct, jsou tam zrostlé stromy, je to jakoby obrovitý park, takže se mi tam tenkrát tak nějak dobře přemítalo o tom, co se v mém životě děje a co se neděje. A hlavně jsem hledala důvod, proč se mi to nedaří a proč vlastně stojím v takovéto situaci zrovna na tomto místě a jsem nucena o tom přemítat. A nedokázala jsem se s tím moc popasovat, vadilo mi to. A pořád jakoby dokola mě to nutilo přemýšlet, proč se toto děje pořád mě. A potom jeden den jsem doma dostala takovou chuť, jako něco vyklidit, něco uklidit. Samozřejmě to je spojený s tím, že chcete vyčistit svoji energii, když si to v tu chvíli neuvědomujete. A vypadla na mě ze šuplíku fotografie, kde sedím s tím pánem, o kterém jsem vám na úvod říkala v té Africe. A mně se najednou všechno v té hlavě seplo, protože proč vám tento příběh říkám, má příčinu, jo? Má to důvod. A je to proto, protože vy, když jste v tom negativním rozpoložení, když jste v té nejhorší životní situaci, když máte pocit, že se vám zkrátka nedaří vůbec nic, tak vy vůbec nemáte sílu přemýšlet o tom, že byste měli jako dělat něco se svým myšlením. Vy máte pocit, že se na vás nahrnuly vnější aspekty, že se to děje jako kolem vás a vy jste ta oběť, která to nějak přijímá, musí se s tím vyrovnat, musí se s tím poprat, musí se s tím popasovat, musí s tím bojovat. A přesně v téhle chvíli jsem si uvědomila, že toto dělám i já, protože já jsem vlastně přemýšlela o tom, proč se takové hrůzy dějí mě. A měla jsem pocit, že si to nezasloužím, že přece jako nic špatného nedělám a teď se to na mě sypalo ze všech stran a pak mi to došlo. Protože právě když jsem viděla tu fotku, tak se mi to všechno v té paměti vrátilo. A mně došlo, že ta základní věc, to znamená, že to, co se vám zdá logické, není prospěšné, se děje právě teď mně. Já brala jako logické to, že musím truchlit, musím si odžít tu obrovskou bolest, musím obviňovat všechny lidi kolem, nebo vlastně spíš jako někoho, že tohle se mi děje. Hlavně samozřejmě jsem upírala ty negativní emoce i do rozchodu s mým tehdejším partnerem, s otcem mého syna, protože my jsme zkrátka oba byli v negativně naladění a byli jsme emočně rozhození, to je jasný. Ale jako mě nedocházelo, že každou tou mojí myšlenkou, každým tím mým pocitem přiživuju tu negativní spirálu, která se v tom mém životě stala kružnicí a neustále se nevědomě pořád dokola vytvářela další a další neprospěšné situace. Pak už se děly takové, jako z dnešního pohledu, je to pro mě úsměvné, ale tenkrát mi teda do smíchu opravdu nebylo, až absurdní věci, že na mě vyštěkla prodavačka v obchodě, která mě vůbec neznala, paní v bance se se mnou začala hádat, někdo do mě strčil ve frontě, a já, jak jsem byla zacyklená v té negaci a v té bolesti a v té úzkosti a v té hrůze, která se mi děje, tak jsem pořád o tom přemýšlela a pořád jsem si tvořila tuto realitu. A tento příběh vám říkám hlavně proto,
Protože jestli vy se teďko cítíte opravdu špatně, jestli vy vnímáte, že ten váš život stojí za nic a chcete ho změnit, tak opravdu si někam napište velkými písmeny, že to, co se vám zdá naprosto logické, pro vás není prospěšné a není možné v tom dál pokračovat, pokud chcete změnit to, co se vám děje. Další věc je, že ve chvíli, kdy já jsem s tím přestala a přestala jsem s tím hned ten den, co na mě vypadla ta fotografie, samozřejmě nastal ten dojezd. U mě trval 3 měsíce. Pamatuju si to jako dneska, i když už to bude 6 let, protože ten dojezd byl neskutečný. Já jsem opravdu dělala všechno to, co jsem měla, všechno to, co jsem se naučila tenkrát v té Africe, všechno to, co jsem znala z těch knih a to, co vám za chvíli předám. A pořád do mého života proudily další a další jako neprospěšné věci. To znamená, někdo se urazil, někdo byl naštvaný, teď mi docházely peníze, jo? Třeba jsem na něco neměla peníze. Nevyšla mi nějaká zakázka, protože já jsem na vedlejší pracovní poměr při rodičovském příspěvku podnikala. Něco mi nevyšlo, někdo něco odřekl a já jsem pořád přemýšlela, co to je. A ze začátku jsem dělala tu druhou chybu, o které už jsem mluvila, a to je, že jsem stáhla tu pozornost na ty pochybnosti a přemýšlela jsem o tom, že to prostě nefunguje, protože já v nejhorší životní situaci napnu veškerou moji sílu, abych to změnila a začala jsem uvažovat v souladu se zákonem přitažlivosti. No a sakra, do mého života chodí další a další nepříjemné věci. Co to je? A pak mi to došlo, jo, že opravdu tyto dvě věci, ten dojezd a to používání logiky jako výmluvy, že proč jako se nám něco děje nebo neděje, jsou základní věci, proč spousta lidí se na to vykašle. Takže toto je to, co vám jsem chtěla sdělit na začátek, protože to považuji za důležité. Takže i kdybyste si nic jiného neměli z dnešního webináře odníst, i když si odnesete jenom tyto dvě věci a budete se třeba na té cestě pinožit dál sami, tak máte potenciál to dokázat, protože to jsou opravdu dvě největší brzdy, které lidé používají a o kterých nevědí, které nejsou nikdy specifikované a nikdo vám o tom nějak neřekne. Protože ono je velmi alibistické říkat v dokumentu tajemství, přejte si to, vesmír vám to dodá. A je mnohem méně alibistické dodat, ale čekejte, že až začnete, že se váš život začne měnit, transformovat a začnou vám do něj proudit negativní věci, které opravdu nechcete, protože už je v tom vašem depozitáři máte dávno vytvořené. To už by možná ten dokument tak oblíbený nebyl. A kdyby k tomu někdo přidal, že musíte jít zcela proti svému přesvědčení, které jste si tady zaimplantovali a které tam zkrátka máte, protože těch přesvědčení, která v dětství získáváme, která získáváme od našich rodičů, učitelů, trenérů, spolužáků, prvních partnerů, druhých partnerů, těch je tolik, že jsou v nás ukotvená. A pokud vy s tou vaší myslí neumíte pracovat a neznáte metody, které vám s tím pomůžou, tak se nehnete z místa. Můžete sledovat dokumenty od rána do večera, můžete číst doporučované knihy, můžete číst články, ale sami s tím nepohnete, protože je toho tolik, o čem se nemluví, o čem se nepíše, protože by to rázem ztratilo tu atraktivitu, ty jednoduchosti, toho lusknutí prstů, kdy vy takhle lusknete a zítra máte Porsche před barákem, že by ty lidi to vůbec neskoušeli. Takže pokud opravdu chcete tu svoji realitu změnit, tady dneska ten návod dostanete. Ale jestli se po té cestě vydáte, to je opravdu na vás. Chtěla bych vám říct, že to, co vám předávám, nebo to, co vám tady dneska říkám, mám všechno vyzkoušené na
vlastní kůži. Nepředávám vám žádnou teorii, která je někde načtená nebo kterou jsem někde získala, ale snažím se vám opravdu říkat zcela otevřeně a na rovinu, jak to funguje, jak to nefunguje, jak máte potenciál to dokázat a jak to rozhodně dokázat nemůžete. Protože když se od těch věcí, které nejsou populární, nemluví, tak se zkrátka strká hlava do písku, jo? A já si na toho pštrosa hrát nebudu. Mně přijde, že by každý, kdo s něčím začíná, měl mít všechny relevantní informace. Protože ono je sice hezký, že vás někdo pro něco natchne, že vás někdo donutí si koupit nějakou super knížku, kde píše o zákonu přitažlivosti. Ale už není potom tak moc fajn, když tu knížku dočtete, začnete to zkoušet, zjistíte, že vám to nefunguje a knížku máte v polici, práší se vám na ní a vaše realita je pořád stejná. Tak proto tady já nejsem a proto pevně věřím, že nebudete na mě naštváni, že se snažím mluvit k vám naprosto na rovinu a nemám tady připravený prostě nějaký úhledný, krásný, pozitivní text, který bych vám ze čtečky přečetla a bylo by po webináři. Neumím takto pracovat a zkrátka se snažím, aby ty informace, které ode mě vy jste dostali, byly pro vás přínosem, takže ještě jednou se omlouvám, protože vím, že se přeřekávám, vím, že nadužívám slovo totiž a kdyby a protože, ale pevně věřím, že mi to odpustíte, protože jste sem přišli pro návod, jak na to, abyste svoji realitu změnili, a ne pro úhledný webinář, na kterém se vlastně v tom celkovém kontextu nedozvíte nic. Budeme pokračovat. Jsou tři aspekty, které jsou velmi důležité v tom procesu. Prvním aspektem jsou myšlenky. Myšlenky máte od toho, abyste věděli, co chcete, ale hlavně tu jsou od toho, že díky nim se na něco koncentrujete, na něco soustředíte. Druhým aspektem jsou emoce a emoce jsou velmi důležité, protože naše emoce a naše pocity jsou pohonem v tomto procesu. Je to jako nafta, kterou byste dávali do svého auta. A třetím aspektem jsou činy. A to je vlastně dozvuk toho, co nám ukazuje v této naší, v uvozovkách realitě, iluzorní realitě, jak myslíme, jak smýšlíme a jak přemýšlíme. Protože většinou děláme to, o čem jsme přesvědčeni v tu chvíli. To znamená, pokud já se budu cítit strašně, budu smutná, budu v depresi, budu v úzkosti nebo budu naštvaná, protože mě někdo vytočí, tak co budu dělat? Buď teda se z té bolesti zblázním, jako sednu si, že jo, a neděláte nic, koukáte do zdi, nebo teda, protože jsem absolutně bez inspirace, sedím a koukám, někdo si pustí televizi a kouká na televizi, někdo nepřemýšlí o ničem, někdo si zaleze do postele a spí, někdo se přejídá. Zkrátka děláte věci, které pro vás nejsou prospěšné a děláte je proto, protože jste v negativním nastavení. Jo, to z toho plyne. To, jak se cítíme, ovlivňuje i to, co potom děláme. To určitě i víte, znáte to z běžného života, že když vstanete a máte perfektní náladu a máte pocit, že se div nevznášíte, tak vám všechno jde. Máte pocit, že se na vás prodavačka směje, s kolegyní si perfektně v práci popovídáte, všechno vám jde od ruky, všechno plyne. Ve chvíli, kdy vstanete a máte náladu špatnou, cítíte se pod psa, tak přesně tak vypadá váš den. A proto tyto tři aspekty jsou velmi úzce provázané a jsou velmi důležité v tom celém procesu zákonu přitažlivosti. Já se omlouvám. Takže, začneme myšlenkami. Vaše myšlenky jsou velmi důležité v tom, že za A, díky nim můžete popřemýšlet o tom, co chcete. Hodně lidí, to je až absurdní, mi píše, že vlastně neví, co chce, že se cítí blbě, že se cítí špatně,
ale neumí pojmenovat to, co vlastně chtějí. Jo? Je to vlastně o tom, že musíte mít správně definovaný záměr. Vaše myšlenky by tedy měly být o tom, že vám pomůžou si definovat záměr. Pokud žádný záměr konkrétní opravdu nemáte a vlastně tápete v tom, co chcete, tak vám na to dá malou pomůcku. Zamyslete se nad tím, co nechcete. To nám lidem, hlavně když jste v negativním rozpoložení, jde velmi dobře. Vemte si papír a tušku a napište si to, co opravdu ve svém životě nechcete. Nechcete třeba hádky, nechcete se cítit špatně, nechcete být chudí, nechcete dělat práci, která vás nebaví, nechcete jezdit škodovkou, kterou máte před barákem, nechcete být nadváhu, nechcete cokoliv. Napište si všechno, co nechcete ve svém životě mít a potom, aniž byste se nad tím nějak vážněji zamýšleli nebo tomu věnovali pozornost, si tyto teze otočte a napište si, co tedy chcete, protože pokud nechcete nadváhu, tak asi chcete zhubnout. Pokud nechcete se cítit špatně, tak se chcete cítit dobře. Stačí to obecně. Pokud nechcete být sami, tak možná toužíte po vztahu. Pokud nechcete být chudí, zřejmě chcete být bohatí. Pokud se nechcete cítit pod tlakem, tak zřejmě toužíte po svobodě. Napište si napřed to, co nechcete, a vytvořte si z toho teze, z kterých bude jasně patrné, co chcete. A až to budete mít hotové, tak se zamyslete nad tím, jak z toho postavit ten váš záměr. Záměr není o tom, že si přejete jenom jednu jedinou věc, třeba modrou mikinu, kterou jste si vyhlídli v obchodě. Záměr je o tom, že spojíte tyto věci dohromady. To znamená, může znít takto. Chtěla bych se cítit naprosto svobodná. To znamená, že mám dostatek hojnosti pro to, abych mohla uspokojovat to, co mě baví, to, co mě těší, to, co mě naplňuje a díky tomu pomáhat jiným lidem. Chtěla bych být zdravá. Chtěla bych, aby moje tělo fungovalo, aby bylo všechno v pořádku. Chtěla bych, abych měla hezké vztahy, prospěšné vztahy s lidmi, na kterých mi záleží a kterým záleží na mě. A ve chvíli, kdy vy si určíte a vy specifikujete ten záměr, tak ty vaše myšlenky by měly směřovat zásadně k tomuto záměru. Druhá věc, nebo druhý aspekt, jsou vaše emoce. Vaše emoce jsou ten pohon a tady vlastně nastává ten kámen úrazu. Máme totiž dvě věci, které jsou nejdůležitější v té vědomé tvorbě zákonu přitažlivosti. Vědomá tvorba vašeho života za používání zákona přitažlivosti. Ta první věc je, že nesmíte tvořit protichůdné myšlenky. O tom je mít ten záměr a koncentrovat se pouze na ty aspekty toho záměru. A ta druhá věc je vžít se do divadelní role. Tato věc dělá lidem neskutečný problémy. Přitom, když jsme byli děti, tak jsme to uměli všichni. Bylo to pro nás naprosto přirozené. A každý z vás, kteří se teď díváte, máte potenciál to umět a dělat to. Stačí odhodit ta kliše a odhodit ta vaše přesvědčení. Takže proč o tom mluvím teď, o té divadelní roli? Protože jsme se dostali k emocím a k pocitům, což je druhý aspekt, a to je váš pohon, vaše nafta, vašeho záměru. Pokud chcete, aby se váš záměr ve vašem životě naplnil, pokud chcete, aby váš záměr opravdu byl, aby se zrealizoval, aby tady prostě se zmanifestoval, aby takový váš život zkrátka byl, aby s ním korespondoval, tak se musíte naučit divadelní roli. Proč to říkám? Protože když jste ve fázi, kdy se cítíte hrozně, kdy vám je teď prostě špatně, kdy nevíte, co se svým životem dělat, tak je pro vás veskrze velmi těžké
dostat se do pozitivních emocí. A zdá se vám to logické, ale nezapomeňte, to, co je logické, není prospěšné. A vy musíte teď udělat naprostý opak. To znamená, jakmile budete mít vydefinovaný svůj záměr, jakmile budete vědět přesně, co chcete, a budete k tomu ty myšlenky směřovat a přestanete se zaobírat tím, co nechcete, tak musíte postoupit do etapy 2, kdy tyto myšlenky převedete do vizuální podoby. Vy se musíte naučit si představovat, že všechno to, po čem toužíte, všechno to, co ve vašem životě bude, to, co si přejete, už tady je. Musíte se vykašlat na tu poslední fázi, na tu manifestaci. Nesmíte tyto pocity jakoby svazovat s tím, že je budete mít, až se to všechno bude dít. Vy je musíte cítit už teď. A ne, nejsem padlá na hlavu. Fakt to tak funguje a funguje to, pokud to dokážete, hrozně rychle. Pokud vy teď v jakékoliv situaci jste, a věřte mi, že já byla taky ve strašné situaci. Mluvila jsem tady o tom. A přesto jsem to dokázala. Dokážete to i vy. Vy musíte se sebrat a od chvíle, kdy si řeknete, že máte záměr a že za ním jdete, se cítit skvěle. Samozřejmě, že říct cítím se skvěle a cítit se skvěle je obrovský rozdíl. A právě proto jsem vytvořila ten online kurz Zákon přitažlivosti v praxi, kde jsem udělala postup, kdy týden po týdnu děláte přímo podle konkrétních schémat a konkrétních postupů ty věci tak, aby udržely za A vaše myšlenky u prospěšných věcí, u toho, po čem toužíte, co si přejete a co ve svém životě chcete mít, a za B, abyste dokázali se za každé situace cítit skvěle. Proto jsem vlastně to dávala dokupy a proto jsem chtěla, aby to bylo něco jiného. Aby to bylo všechno to, čím jsem si prošla a co jsem prožila, jsem zkrátka vzala a vytvořila jsem to pro vás. Schémata a grafy, které každý den si budete malovat nebo si je vyplníte a půjdete krok za krokem přesně k tomu životu, který chcete. Jo? To byl ten důvod, proč ten kurz vznikl. Nevznikl jen tak z plezíru. Mám moji akademii štěstí, vy, kteří mě znáte, víte, že těch produktů je víc a mám i desítky produktů, které si můžete na mém webu kdykoliv stáhnout zdarma. Není to o tom, že bych chtěla lidi tlačit do něčeho, co nechtějí dělat. Je to o tom, že toto je moje srdeční záležitost. Jo, v mojí akademii štěstí učím lidi, jak změnit veškeré životní situace. To znamená, tam se zbavíte neprospěšných přesvědčení. Ale v zákonu přitažlivosti v praxi, den po dní už vytváříte ten váš vysněný život. A já za tímhle kurzem si plně stojím a podle vašich ohlasů, těch, kteří v něm jsou nebo jste v něm byli, nemám zatím jedinou negativní vazbu. Taky proto tam platí i ta moje nabídka, že pokud se vám kurz nebude líbit, dostanete zpátky peníze a nechci vědět důvod. A pokud vy opravdu chcete něco změnit a víte, že na to nestačíte sami, tak do toho kurzu vstupte. Protože já vám garantuji, že budete-li dělat ten měsíc to, co máte, tak se váš život začne neskutečně měnit. Od toho tady ten program je. Za druhý bych chtěla říct, a to mi přijde hodně důležité, že váš úspěch rozhodně není podmíněný tím, že do mého online programu vstoupíte. Jsou mezi vámi lidé, kteří to zvládnou sami. Vy se znáte nejlépe. Já vás neznám, nikdo jiný vás nezná tak, jak se znáte vy. Pokud máte silnou vůli a pokud víte, že dokážete svoje myšlení transformovat a řídit a koncentrovat k tomu, co si přejete, pokud dokážete se vědomě dostat do těch emocí,
že se cítíte prostě skvěle a dokážete tuto seanci, bych řekla, udržet alespoň po dobu několika týdnů, tak to zvládnete sami. Třetím tím aspektem, o kterém jsem chtěla mluvit, jsou naše činy. Proč to zmiňuji? Protože ve chvíli, kdy začnete se zákonem přitažlivosti vědomě pracovat, tak se začnou dít věci. Váš život, jak bych to řekla, já bych chtěla říct, že nezůstane kámen na kameni, ale nechci vás vyděsit. Ale ve chvíli, kdy vy změníte svoje uvažování a svoje myšlení, změníte svoje kompletní energetické pole, protože se budete cítit zkrátka skvěle, tak do života vám začnou proudit ve zrychleném módu všechny věci. Dojezd, to znamená ty věci, které jste již vytvořili nějakou dobu, a již i ty věci, které tvoříte, toho pozitivního charakteru. A ve chvíli, kdy vy měníte to negativní myšlení na to prospěšné, tak se to děje tak, že jste inspirováni k různým věcem, k různým činnostem, k různým akcím. Zkrátka vnímáte neskutečnou inspiraci. A já bych vám chtěla říct, že pokud vy půjdete po této cestě a udržíte myšlenky u záměru a udržíte skvělé pocity, tak vám budou chodit různé inspirace. Třeba vás najednou napadne, že máte někam jít, nebo že máte někomu zavolat, nebo že máte něco udělat. A my jsme zvyklí, pozor na to, že ten náš program mozku třeba řekne, jo, tak tam půjdeš zítra, nebo uděláš to, až bude víc času. Ne, udělejte to hned, protože to je začátek, kdy u vás začíná fungovat vědomé užívání zákonů přitažlivosti v praxi. Jste inspirováni k činům a k věcem a k hovorům a k dialogům, které vám mají udělat radost. Většinou vás to potáhne někam, kde zjistíte, když se ohlédnete zpátky, že se potom cítíte lépe, že jste se tam cítili dobře. Začne vás to vytahovat do situací, které jsou pro vás prospěšné a které opět, pozor, nemají s logikou nic společného. Takže následujte tuto intuici, kterou v sobě máte, protože ona se začne probouzet a začne vám ukazovat, kam máte jít, kudy se máte vydat, kudy máte plout. Já bych vám chtěla ještě dát takovou pomůcku, kterou můžete používat, ať už se po té cestě vydáte se mnou a půjdete do mého online programu, anebo sami a zvládnete to. Je to takový jakoby plán na 5 týdnů, kdy vám jenom řeknu konkrétní body, kterých se alespoň držte, abyste měli větší šanci se na té cestě udržet. Ta první věc je, že se musíte vědomě odpoutat od vaší reality. Všechno, co jde, vypněte, prosím vás, alespoň na těch 5 týdnů. Vypněte televizi, vypněte rádio, nečtěte zprávy. Přestaňte číst všechny knihy, které vás nějakým způsobem nutí přemýšlet o nepříjemných věcech. Pokud jste milovníci detektivek a vyšetřování vražd a tak podobně, vykašlete se teď na to. Všechno, co ve vás vyvolá byť malou negativní emoci, nechte být. Přestaňte si volat s lidmi, kteří na vás valí problémy. Přestaňte se s nima klidně bavit na těch 5 týdnů. Odmlčte se. Přestaňte chodit někam, kde na vás působí třeba dav špatně. Pokud musíte do obchodu, najděte si nějaký malý obchůdek a choďte tam v době, kdy je tam málo lidí. Snažte se být co nejvíc sami v přírodě. Snažte se být co nejvíc sami se sebou a poslouchat, co se vám v té hlavě začne odkrývat a dít. A prosím vás, počítejte, že ze začátku budete negativní dojezd. A ten je i co se týče negativních myšlenek. Když s tím budete počítat, nepřekvapí vás to a dovedete to rychleji zarazit. Snažte se tedy se odpoutat od této aktuální reality, protože pokud se od ní neodpoutáte, tak ji pořád nevědomě tvoříte. Udělejte si striktní schéma dne, to vám doporučuju, abyste si řekli, že ráno si poslechnete třeba meditaci. U mě na YouTube máte 2 meditace, které jsou zcela v souladu se zákonem přitažlivosti. Jsou tam dostupné. Já vám ještě
Po skončení webináře dám do komentářů na ně odkaz. Jedna je na ráno a jedna je na večer. Ta ranní je inspirativní a ta večerní se vás vztahuje k vděčnosti a je dobré si ji poslouchat před spaním. Když budete mít schéma dne, řeknete si třeba, že ráno si poslechnete tuto meditaci, potom budete pracovat na svém prospěšném myšlení, potom uděláte něco pro své tělo, potom budete za každou cenu držet ty vaše myšlenky u těch záměrů, u toho, co chcete, a večer si poslechnete tu další meditaci, tak se dostanete do takového módu, který nemůže pro vás být neprospěšný, který vám začne pomáhat k tomu, abyste se od těch zažitých přesvědčení v hlavě dokázali oprostit a abyste se dokázali vydat na tu cestu, která vám opravdu začne fungovat. Další tipem je, nechte se inspirovat vaší intuicí. Prosím vás, pokud ucítíte, že máte něco udělat, jak už jsem říkala, nebo někam jít, nebo někomu zavolat, udělejte to, protože to má nějaký význam, který se dozvíte třeba za týden nebo za měsíc. Ale zpětně ten význam toho kroku ucítíte. Budete vědět, že to mělo smysl. Další důležitá pomůcka je vědomá vizualizace. O vizualizačním oknu jsem mluvila taky v mém videu na YouTube. Máte tam možnost si ho pustit, též v uzavřené skupině Detoxikuj život. Pokud s tím máte problém to sami jakoby pochopit, to sami celé uchopit, opět tyto věci řeším velmi podrobně v tom online programu Zákon přitažlivosti v praxi. Takže zhodnoťte si sami, jestli to zvládnete sami, ty věci nebo ty nástroje k tomu vám poskytnu ráda, dám vám odkazy i do komentářů k záznamu tohoto webináře, ale pokud vnímáte, že už to zkoušíte dlouho a nechcete ztrácet čas, tak vás moc ráda uvidím v mém online programu, kde máte ty specifické kroky jasně definované. Je to tam všecko podrobně a všecko jasně srozumitelné. Další věc, která je důležitá, ještě než začnete, mluvila jsem o ní už na začátku, ale chtěla bych ji ještě jednou zdůraznit. Musíte mít záměr, musíte vědět, za čím jdete, a to na všech frontách vašeho života. Co naopak nemůžete dělat, pokud nechcete to zhmotnění těch věcí a pokud nechcete tu změnu vašeho života brzdit. Nesmíte neustále řešit a neustále lpět na tom, kdy se to stane, odkud to přijde a jakým způsobem se to stane. Další tři chyby, které mám vyzkoušené na vlastním životě, pořád jsem přemýšlela, kdy už to bude, samozřejmě jsem to tím jenom oddalovala a ve chvíli, kdy jsem se na to vykašlala, to všechno bylo. Další věc, pořád jsem řešila, jak se to stane. Měla jsem i tendence, dneska to je úsměvný, dneska se tomu musím smát, říkat vesmíru, jak to má udělat. Odkud má přijít tato částka peněz, jak se to stane, že se usmířím s touto kamarádkou a tak dále. Prosím vás, nedělejte to. Neříkejte zdroji, jak to má udělat. Musíte mít neochvějnou víru, že se to děje, neochvějně si stát za svým záměrem a dělat kroky, které jsou nejpodstatnější. Udržet si za každou cenu prospěšné myšlenky a být dobře naladěn. To je nejdůležitější, to je nafta vašich přání. Musíte se cítit skvěle. Je jedno, jak to uděláte, ale musí to tak být. Pokud to sami nedokážete, pokusím se vám s tím pomoct. Dám vám různé metody k dispozici v uzavřené skupině Detoxikuj život, nebo přijďte teda do toho online programu. Rozhodnutí je na vás. Potom bych vám chtěla ještě říct, že velmi důležité je, jaký máte vztah ke svému navigačnímu systému. Navigační systém je naše intuice. My většinou v průběhu toho života, jak ten život plyne, s tou intuicí nezacházíme dobře. My máme pocit, že náš mozek je mnohem chytřejší, ale leckdy upozadíme to, po čem toužíme, co cítíme, že máme udělat, a uděláme něco, co nám přijde racionální. Jak už jsem říkala,
logické v užívání zákonu přitažlivosti není prospěšné. Řiďte se, prosím vás, plně intuicí. Ona vás vždycky vede tam, kde se v budoucnu budete cítit dobře. Pokud se budete rozhodovat na bázi mozku a tu intuici ušlapete, tak stejně ve vás bude klíčit nespokojenost, protože ta intuice vás vede k tomu, po čem toužíte. Ta vám říká to, co chcete. Vzpomeňte si na to, když jste byli děti, kolik jste měli přání, kolik jste měli tužeb, kolik jste měli snů, a pak si odpovězte na to, kolik vám jich zbylo. A pokud si odpovíte, že opravdu moc ne, nebo ani jeden, tak je vytáhněte z té zaprášené police, kterou máte tady uvnitř, a začněte přemýšlet o tom, jestli by nestálo za to je zařadit do svých záměrů. Protože pokud vy si vyberete špatný záměr, a tím špatný nemyslím špatný, že by vám ho zdroj nemohl naplnit, ale špatný, myslím cizí, to znamená, že se upnete k něčemu, co si vlastně za vás přeje někdo jiný, jenom abyste mu udělali radost, nebo abyste naplnili jeho touhu, tak se vám to nenaplní. Zákon přitažlivosti a intuice vás neomylně povedou k tomu, co si opravdu přejete vy. A to přijetí té zodpovědnosti, že to, co se vám děje, jste vytvořili, byť nevědomně, i já jsem spoustu aspektů vytvořila, ale nevědomně, je opravdu základní přijetí celého tohoto procesu. Nestavte už se do role oběti. Pochopte, že to máte ve vašich rukou. Věřte mi, mám to celé za sebou, můžete svůj život změnit. Ať se vám do dnešního dne stalo cokoliv, máte klíč k tomu odemknout dveře, které vedou tam, kde chcete být, nebo kde jste kdysi chtěli být. A je na vás, jestli ho strčíte do kapsy, anebo ho začnete používat a začnete ho zkoušet v tom zámku otáčet. Takže to je to nejhlavnější, co jsem vám chtěla sdělit ve fungování toho celého procesu zákona přitažlivosti. Kdybych měla mluvit o veškerých specifických technikách, tak bychom tady spolu seděli 2 dny. To by mi možná ani 2denní workshop nestačil. Ale pevně věřím, že jste si z toho dnešního webináře odnesli to, co je pro vás tím důležitým momentem, kdy si řeknete, aha, musím to udělat jinak, nebo zkusím to takto. Protože vy máte potenciál žít tak, jak chcete. I já ho měla. A žiju teď to, co jsem chtěla. Opravdu ze vším všudy. Takže pokud chcete jít po té cestě krok za krokem se mnou, máte možnost nyní vstoupit do mého online programu za zvýhodněných podmínek. A pokud máte chuť jít po té cestě sami, tak najdete veškerou mou podporu na stránce Detoxikuj život a veškerou podporu, kterou dávám do těch videí, která vám můžou pomoct, na kanálu YouTube. Takže je na vás, jak se rozhodnete. Moc vám děkuju za to, že jste na dnešní webinář přišli. Moc si toho vážím. Jsem ráda, že jste měli chuť načerpat tyto informace, a budu opravdu nadšená, pokud je začnete ve vašem životě používat. Takže ještě jednou vám moc děkuju, že jste tady byli, a mějte se krásně.